Co všechno v dnešním díle uvidíte? A tam potom položím, když tak položilo tady na tady bloky, jeden z těch bloků, vyber si. Pak jim sem časem dáme takhle víc, víš co? Na. Tak třeba takhle. A, svítí. Kaš, mi to pádu. Výborně. Ale to nějak, jo, je to napájený, dobrý. Tak já se vezmu tady ten koudas, co tu je. Furnejská je napájená, je to dobré. Čau lidi, tady je Michal a Čeky. Ahoj. A vítáme vás u 6. dílu naší Teky série a co v dnešním díle budeme dělat, tak chceš to říct? No, tak v dnešním díle bych možná začal dělat ty elektrárny a tu wheat farmu. Jo, jo, tak. No co se vrhneme první? Já bych se vrhnul první na... Já bych si to rozdělil, jenom bude dělat wheat farmu, jenom bude dělat tohle. Elektrárnu, tak. Takže tobě bych nechal tu elektrárnu, jestli chceš, nebo jak chceš ty jakože, ale. Tak jo, tak. Čekaj, jak já si jdu připravit. Já ti dám ty čtyři ty obvody. Jo. A udělej ještě macerátor, protože to musíš udělat, abys mohl udělat tu elektrárnu. Jo, tak počkej, jak macerátor, počkej, já jsem si jak se to kraftí. No a já rozrazím, jak rozvrhnu tu farmu. Klasický macerátor, tak jo. Takže potřebuju kobl, machine block a 3 flinty. Takže... Já bych potřeba páčku, ty kam? Počkej. Mám jenom jeden kobl podělaný. Kobl mám taky jenom jeden. Ty krásně děláme kobl. No, ty jsem zvrát jeden natěžil. Počkej, já se tady taky musím říct. Na páčku. Takže mám tady nějaký kobl, si tady vezmu. Hej, my budeme muset udělat nějaký dům nebo něco, protože já nemám nic. Nějaký branch mine bychom mohli. No. Takže počkej, že co tam bylo dál? Cobblestone, flint a machine block. Máme ten machine block? Machine block máme ho, respektive já ho mám. Jo, ty ho prostě děláš? Jo. Takže někde potřeba sehnat 3 flinty. Jo, ale tady máš machine block. Kde si? Jo, až ti dám gumu. Jo, aha, flinty bych ještě potřeba někde štěrk. Kdybyste to tak si máš ještě kabely. Nemám. Krása, protože mě jde se na štěrk, tak už já jsem úplná po štěrku. Jo, já jsem to normálně nedělal tolik let, nebo let. Už ani nech to dělá. Třebu štěrk, někde sehnat štěrk. Jak bude takhle voda, to víme. Máme štěrk výborně v tom kopce, jak já jsem pro štěrk a musím sehnat někde tři pleť. Nebo ne, takhle vlastně není voda. A ten macerátor vlastně budu potřebovat jenom jeden, ne? No jasně. 8 bloků, než počkat. Ježmarja. Raz, dva, tři. 7, 8. OK, mám. Druhý. Teďka potřebuju toho teda a tady co? Jeden potřebuju. Raz, dva, tři. Ah, výborně, třetí flint, výborně. 7, 8. Tady je měď, jsem našel. Ale mám to zatím dělat, asi to dělám jen na 8 bloků zatím, takhle. Co? To já jsem to... Já jsem to tak připravil, že potom to budeme udělat i moc jakože na... No ne, na 8 a 16 bloku jakoby, ale... Hustá díra, tady je pěkná kejvka. Kousíček od baráku. Jo. My tam taky někdy můžeme třeba zajít. Jsme mohli, no... Až budeme i brnění. Tady bude voda. Jsem trošku udělal špatně, že dvojitá voda nemusí být, ale to nevadí, jedna, to bude hezky aspoň. Takže... Počkej, že mám všechno, že ještě jednou ten macerátor. Okej, okay. Tady zrovnám páčku. Jo, prý. Tak, takže jeden, potom šutry, machine block a flinty. Já jsem takhle, jo. Tři, tak mám jeden macerátor. A jaká budu potřebovat ještě, jaká budu potřebovat tu elektrárnu samotnou, že to je solar a klasický solar panel, ne? Mhm. Koudas budu potřebovat 2 elektroniky a 3 skla. Koudas ty se dělá jak?
posadila... No právě, že uhlí do maceratoru, proto jsem musel dělat na maceratoru, jo? Tak počkej. Ale může být bez energie, ne? Ten nepotřebuje kabely. Macerátor potřebuje kabely. No počkej, jak ho tam jdu položit. Už bych to udělal špatně, už bych to udělal špatně. Takže to musím dělat takhle. Hej, já normálně nevím, jak se to dělá. Takhle si půjčím nějaký uhlí a... To musí být takové v těch prostředních dvou blokách, jestli hádám správně. No, mám pocit, že jo. Tak, už nám to dělá, takže... Počkej, to musí být... Počkej, já potřebuji nějaký ty trošky. Ježiš, to udělal 3 bloky a ne 4, no tak to udělám takhle tady jeden piston, to musí by mělo stačit, ne? Asi jo. Jeden piston takhle dolů. Počkej, já potřebuju, já potřebuju... Teď to bude, takže tady bude piston takhle, jo, okej. Tam já jsem dal tyčky tady a já tak dolů osvítit. No a ten piston jdu rovnou udělat asi teda. Tyčky, takže... Ale no, to bychom taky měli osvítit tady, no. Takže počkej, piston. Redstone Joe nějaký asi budu potřebovat. Želízko, to nemáme. Jo, mám jedno. No, to musím, že potřebuju jedno, že jo. Dřevo, 3. Tak, nějaký točky tady jsou, teď budu ještě osvítit dolů. A zase mi to nebo se smívá. A jsem cítil stack, já nevím. A pak kobl nebo stone? A jo, kobl, že jo. Počkej, kouži, jsem potřeboval těch. My nemáme ani jeden kobl. Já mám 6, jestli chceš. No, potřebuju 4 aspoň, ale tak. Tak počkej, jak já jdu nahoru, kde jsi? Jestli to má teda zase trošku těžit. Já tam jsem se taky těžil. Tak počkej, že... Ještě jednou mám všechno. Už mám, já už mám dosa do skobu, takže v pohodě. Generátor. Ježíš, mora, co chceš? Generátor vykop si dole normálně, jestli chceš. Můžu? Když možná... A tam je macerátor, takže ne. No to taky, ale možná je dobrý to, aby jsme měli nějakou zásobu na noc, víš co? Jasně, já si vykraftím, že iron furnace, refinet a baterku, jasně, že... budu potřebovat železo. Máme tady nějaký železo? Já mám u sebe jedno. A to teďka právě použiju. Ty krásno, my tady máme nic. To je ty akorát. A já to dělal naopak, ty. Nic, my nemáme železo, my máme nic. Počkej, nevadí, si tam půjčím tady tu iron furnace jednu. Co tady je? Hele, počkej, já ti dám železo. Jo. Hele, já mám 30 železa, ale já bych ho chtěl zmacerovat, takže počkej. Hele, víš co, dáme 15 železa předpíst a 15 dáme macerovat, takže toho máme další koby 30. Okay. Tak to dej sem do pece. Tak to, tohle teda zatím dám do pece, do té ironové, do té elektrické pece to dám. Já jsem tam do toho, dělal jsem tam do těch 30, ale tak to tam 15. Já se tady pamatuju, co jsem ještě potřeboval na ten generátor. Jo, refine. Já lidi mám teda jenom jeden piston, hlavně já budu potřebovat, kámo, ten sticky piston. To je, a to nemám. To já nemám, kámo. A šlo by to s normálním pistem? No tak jako by jde to, že jo, s normálním pistem, ale jenom na půl. Protože, že jo, ty... To protože to nebude vracet ten blok. Jasně. Počkej, já si tady vezmu nějaký železo a jdu si ho přepálit. Já jsem dal přepálit železo. Jo to je, ale já z něho potřebuju refinet iron, takže ještě musím přepálit. Já mám jaký refinet iron, mám 9. Jo, tak něho prostě ti hodíš. Jde Macha Creeper. Creeper na mou farmu, dobrý. Jo, že prostě hodíš? Díky. Ale jsem se nič tak dal přepálit to. Ať máme do zásoby, ale budeme muset jít těžit, jo. No. Čkej, teďka nevím, jestli to bude fungovat, protože nejsem má signál dostatečný, ty jo. Má to signál, lol. Tak to je úplně krásný. Ne, já vím, na co jsem potřeboval, ty krása, ne. Potřebuji si rozřezat asi hlínu. Já vím, na co jsem potřeboval to železo, ty jo. Na tu iron furnace. A ani tak jdeme ještě pro nějaký. Tak. 7, to bude stačit, 8 železa akorát. Jaj, to jsou faily, to jsou faily. To vůbec není poznat, že tam ten blok je. Oh, můj bože, to je ten nejvíc boží věc, co vůbec existuje. Asi půl bloky, ale to taky tak můžu, tak můžu taky zadělat a vůbec to nebude vidět. Dobře ty. Oh můj bože. Takže to já z toho udělám prostě. Splně plně ty tenoučky a ty jo, to vůbec. Tady dám normální bloky, to bude asi lepší. Tady dát bloky. Ještě sklo. To je takhle bloky, ten blok dát nechci, tady chci dát co. Takhle ten panel, takhle blok. Jo, to je, skeleton. Skeleton u nás doma, no pojď. Hej, my tady musíme udělat nějaký skla nebo něco, prostě musíme natěžit písek, ať se narazou furt příšery. Ty brďo, to je luxus. Jo. Vůbec nevědět, že to vůbec ty, to je fakt. Mhm.
OK, takže... Tři skla a... No počkej, ale já akutně potřebuju ten sticky piston. No to mi potřebujeme najít ten chunk, kámo. Jo, tak... Takže na to potřebujeme sít na chunk. A ty ten sít už víš? Tohle světa? Nebo... To je... Už to nejde. Iron Furnace, všechno mám. Jako napadá mě jediná možnost, a to je teda dost špatná. Čo, Creeper? Doma. Gorozo se mluvíš prostě. No tak... Myslím, že jsem se ho lekl, já se tady prostě vzpědu kraftima. Už to nejde, ty hodil. Silko, já bych to, já bych to, já bych to udělal tak, já že... Já ten generátor, počkej, já tam bych to generátor dostrkám Iron Furnace, no dobrý. Tak počkej, tak jsi tak, čkej, tak... Furnace, Refined Iron, dobrý, já už to budu jako čítovat, co mi ho nechce. Dobrý, já už to mám, mám generátor a teďka panel, tak. Nebo ho nebudu čítovat, mám jeden nápad, jako prostě získat takový v uvozovkách bez cheatů. Jak? Ne, nebo to nejde. No. Mám solar panel, jeden. Hele, já jdu... Nemám to čítnout. Tak jo, že mám jeden solar panel, no. Tak já mám to čítnout nebo nemám? A co? Jeden slime ball. Tak asi jeden nebude vadit, si myslím. Potřebujeme minimálně dva. Tak dva taky nebudu mít. A časem mě budeme hodně potřeba víc. Takže se najdeme potom ten chunk. Říká teďka, než... Tak počkej, kam mám teda dát tu elektrárnu jednu? Nevím. Mám teda jeden solar panel, takže... Já mám dva slime boly. Jo? Kam tam mám stačit ten panel? Počkej, vůbec, že ti dneska řeknu, jenom potřebuju si vycraftit tady ten sticky a co tady provést. Hele, počkej, taky já vím, že to asi úplná blbost, ale chtěl bych to vyzkoušet. Umí to posouvat a i... Ne, škoda. To je asi taková jediná skoro nevýhoda těch půl bloků, že dnes se nedají posouvat pistem. Ach, jako to by asi ani nebylo moc k ničemu skoro využitelný, ale tak. Počkej, já se mám něco proti. Já jich potřebuji z těch panelů, sakra. Tam... Já jich mohu udělat aspoň ten louso, no. Solar panel. Hele... Jich potřeba víc, já nevím, jeden, že jo? Tak ne, tak udělej pojď za mnou, prosím tě. Potřebujem kabel, každopádně já jich mám 10 teda, takže... Já jich mám taky 10. Z každých 6 bloků tu ztrácí 1 EUčko, s tím, že to generuje 1 EUčko za sekundu, myslím, takže... Počkej, že tady... Počkej, víš co? Lepší, dobrý nápad. To už stačí, ne? To není tolik hluboký. Já vím. Já vím. Tady bude bedbox časem. Počkej, nebo děláme bedbox? Místo toho generátoru, no zatím to navedeme takhle k tomu generátoru. Chceš dát ty mé kabely? Hej, počkej, tak... Ale, vidíš ty kabely? No, počkej, já jdu nahoru. No, navěč to tam. Jej, já jsem spapat. Počkej, já tady nemůžu... Počkej, skočíme naraz, jo? Tak. Tak, dobrý. Aha, tady je ten žebřík. Ježiši Maria! Vidím kabely. Tak, mám je navedený, jak jsi nahoru. Kapčky. No a tady vyhrál ten solar panel. Kam, hej. Čky. No ale... To vzniká navíc, já tam potom položím, když tak je no, těžký, no, položilo tady na tady bloky, jeden z těch bloků vyber si. Pak jim sem časem dáme takhle víc, víš co? Jasně. Na. Tak třeba takhle. A, svítí. Kaš, můžu to pát dolů. Výborně. Ale to nějak... Jo, je to napájený, dobrý. Tak já se vezmu tady ten koudas, co tu je. Furnace je napájená, je to dobré. Tak to už jsme měli. Čeky, já jsem musel někam odejít, takže... Já, dobré. Rád, že jsem ještě zkusil nějakou tu úschovu té energie, počkej. Takže asi nepamatuju, jak se to bude. Já už moc nepamatuju, jak jsem se to měl. To těch panelů může být, pane bože. No, kde to je? Jo, toho je. 12 strán. Počkejte, by to možná mohlo být, ne? Ne?
ale by to teoreticky mohlo být. Kvůli tu úschodnu bych chtěl to za tu prvopočáteční. Co se do ní vejde 24 000 euček, takže já si už jim pamatuju, jak se to jmenuje. Ty už nevím, ale... Jsem tu, sorry. OK, v pohodě. A už nám to produkuje EUčka, ale nevím, jestli to dáme do toho generátoru, budeme muset Ježiš, kdo mi napsal na Skype, omlouvám se. V pohodě, já teďka se pokouším najít. Jak jsem... Víš, jak hele, víš co? Taková ta prvopočáteční úschovna té energie. Bedbox. Jo, bedbox, tak já se zkusím pojít. Jak si kraftí? Lehce. Asi bude hrát, že budeš potřebovat baterku, ne? Bedbox. Tři baterky. Jeden copper cable, ten má, jo? Já věděl, že jsem, proč jsem craftil baterku dopředu. Jsi už jednou použil? No a ten generátor. Jo, okej, okay, okej, okay, v pohodě. Takže to nevadí, ale... dřevo, takže... Jenom mě to milé překvapilo. Copper cable mám, takže ještě tak jenom akorát tu baterku jich potřeba. Dobro, no jedna je v tom, že jo? Jedna je v... ty už vzal ty irony? Jo, mám je u sebe čtyři. Jím jeden. Jo, už Já už mám předmacerovat ten tin, jo? Jasně. Já jsem řekl ten tin, nebo? Tam ty ten. Ty jsi řekl. Já jsem tě říct tam ten. Tam ten, těch 15 mám. Okej. Okay. Dobrý, no. Takže co uděláme následovně, hned ti to řeknu. Ty uděláš baterky, já udělám další piston. Tak počkej, že baterky, že... Jasně, tin, redstone a cable, takže... Redstone... Tin... Počká, se tady ten spát. Jsem to zase spletl, jak jsem ten největší noob v dějinách lidstva. Ne, dobrý. Jsem... Co bylo tam to? Jo, cable, takže... Dělám si tady takhle dvě. To si uvědomil, že jsem to možná mohl rovnou nadizajnovat tu farmu, že? Potom... Že jsem to mohl postavit z marble už. Jasně, já jsem otočil stavě to, pane bože. Bude to být signál na ten druhý macerátor, jo? Jo, počkej, no pozor, já potřebuji dva stipy, nebo ne? No, já to vyzkouším, uvidím. Ok, mám dvě baterky, vezmu si tady tu třetí a teďka jdeme bedbox. Mám se kraftí takhle, jasně. No, když jdeš do kraftí, jako klikneš na takový ten, na takovou tu, na takovej ten, počkej. Když klikneš, moje vyjadřování. Okay. Když prostě jdeš do crafting table, no. A podívá se na recept a dáš takový ten otazníček. Jo, však to dávám. Jo. A jen takový, taková rada do života. Jasně. Okej, čekaj, tak tady takhle. Počkej, někdo přišel, jak já jdu otevřít, jo? Jo, ty brďo, fuk, je to krásně. Třeba taky blík, ale má to. Lagísek. Dobrý. Já mám bucket. Serevrtečka bucket. Okej. Okay. Udělám nekonečný zdroj si tady někde. Si udělám třeba tady s tím. Zpátky. Okej, okay. já tady si teďka dělám nekonečný zdroj vody, já ti to můžu... Jasně. Tam. Respektive, jsem si uvědomil, že asi vím, jak se, jakoby správně mělo říkat nekonečnému zdroj vody. Jak? Pramen. Vy to máš jeho pramen. Dobrý. Nekonečný zdroj is here. A vlastně já jsem to udělal, už jsem si uvědomil, jakou jsem dělal chybku, já jsem tady to chtěl udělat prostě... Tak to je tohle. Tady ty dvě držte ty hlíny. Tak, a teď jdeme na to. Tak, teď to zprostředka bereme, tak, odtud. Nadhra. Voda už se nehýbe, teďka ještě potřebuji dát vodu za to. Nějakých bloků, okej. Okay. Už já tam vlastně musím nějak plácnout, že jo? Dobrý. Aha, jo.
ty půl bloky na to dám. Ten tenčí bych tam chtěla dát, úplně ten nejtenčí tam dám. Ou. Oh. Hej, ale ty úplně tenký bloky jsou úplně cool. To kámo, úplně prostě luxus. Jenže nechápu, jo, protože ono teče semka. Tak z těch tenkých bloků tak udělám panel. A! Ah! Voda! Blbá voda! Nesnaším vodu. Tak jo. A já už jež tak budu muset jít, jo? Jo. Taky, počkej. No, to teda je farma jak... Ne. Počkej, to tady takhle. Aha, okej. Okay. Jako, to takhle vůbec nevadí. No a teďka dám vodu ještě z... What? Jo, aha. Dobrý. Dobrý. To dám sem a rychle to musím zmáčknout. Nažarám. Pěkně. Bude to fungovat stejně? Funguje. Nefunguje, počkej. Blok takhle. Ne, what? Tak takhle. A ne, předtím to fungovalo. Teď mi tady, co to je tím, že to tady... Ne. To tady takhle a tady takhle. No každopádně jakoby to funguje, jo? Jasně. Tak můžem? No, můžeme. Jakoby zle díl je dlouhý, moc ne, že? Okay. Aktuálně asi 26 minut. A jo, tak to je v pohodě. Tak jo. Můžem? Ano. Tak jo, děkuji, to tady pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlídnutí a zase někdy ahoj. Ahoj.